Stroky a víte z zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Venda se tady tancuje, už tady máme vánoční hudbu a máme tady zrovna obíčko, kdy momentálně my budeme teda na sáňkách opět. Pokud se nemýlím, minulý rok jsme měli něco podobného. Jo, něco jo. Ježišmaky, počkej, neříkej už ty pro dva. Pojď si schválně sednout. Vypadá to jo! Jo, je cool. Tak dokonce i pro tři možná to je, ježišmane. No tak jo, Maki, doufám, že jsi připravena na to, protože mám takový blbej dojem, že možná tady odsud asi vyletíme a že to dobře nedopadne. Ale dost mi to připomíná to, co jsme hráli minulý rok. Akorát s tím rozdílem, že tam jsme sbírali ještě dárky, tady sbíráme na štěstí teda jenom coiny, takže to není až tak jako složitý, nebo takový cíl tam není, ale Vendo hlavně jeď pomalu. No. Jsou to takový ty sáně, takový řekla bych, že do toho staršího typu, nebo starodávnýho, no prostě za krále klacká, za našich rodičů možná, teda za mých rodičů možná. A jsou to prostě takový ty dřevěný, který asi podle mě už moc ani jako možná někde koupíte, ale ne, takový to klasika, že jo. Ty kráso, to bylo, ne. Já to nevěděl. Počkej, vyjedem, jo, to už nás moc. Tak znovu, teď rozjedem to. Ne. Já jsem řekla to rozjel bych, až moc. Že Vendo, budeme se střídat. A počkej, nechceš jít jinudy? Můžeme jít třeba tudy tentokrát. Dobře. Tak zkus. Sedíme předu. Takže řídím, jo? Okej, okay, já jsem úplně vzadu. To nevadí, tím pádem to je pro tři. Jo, přesně tak, je to pro jasný. Tři. Jasný, teďka dokonce sbírám i já ty coiny, minule jsem je nezbírala. Takže tam je takový zvuk jako coin. Ale červený. A ono to je jedno, kudy pojedeme, no teďka jsme zase na té stejné dráze. Zpomal! Proč jsi tak rychle? Já jsem zapomněla brzdit. Ona na 200% to jenom držela dopředu, že jo? Jo. Ježišmarja. Stává se prostě. Blázním jak jako, se. Že země se zblázníš, to ne jako. A z koho jinýho? Prostě tak jsem chtěla jako to rozjet. Ne, že ne, vždycky, když jako takhle někdy jsme byli na sáňkách, když se to tak vezme, tak samozřejmě každý to chce rozjet co nejvíc, že jo, samozřejmě vždycky jsme se na konci rozsekali. Ale to nevadí, doufám, že i tenhle ten rok si to nějak někdy zopakneme. Venda, dobře, Vendovi to jde lépe, já moc zrovna nejsem ten typ člověka, který by seděl rád i vepředu, já jsem radši vzadu, jo. Že tak ne. To sice jako nevidím ten předek, ale to mi stačí. Ty jsi hlavně člověk, který to nejradši rozjede jak magor a pak to nezastaví. A to je teďka v tom Robloxu. Je, dobrý. Ježišmarja. Ale radši jako v reálu sedím stejně jako vzadu. Mně to je takový nepříjemný, když vám ten sníh pleská na toho ksichtu, takže to mi je fakt nepříjemný. Takže teďka mi to prostě jako vyhovuje. Ale ty tohleto máš úplně stejný, jako při tobogánech třeba například. Ty jsi taky radši vzadu, ne? Jo, jsem. Taky nemám já, ráda no. To pleskání té vody do toho ksichtu, mě to je prostě nepříjemný. Pleskání vody do ksichtu. Za prvý, nemůžu koukat kvůli tomu, že mi to je fakt jako nepříjemný, když mám vodu v očích. Takže a prostě s tím stěhem je to dost podobný, no, tak stává se. Ježmane, jak dlouho ještě pojedem nahoru? Už poslední. Jo a jo, už to vidím, ale si říkám, že VTF, co to je sakra za výtah, bože můj. Ej, nevím, ale doufám, že to bude stát za to. Kdo kdy viděl, že saně jedou nahoru? To je taky pravda. Je, možná okay. To, když nás tahá nějaký, tam je, flip, ty. Máme to! Dobře, ty Vendo, to dobrá, neskoušejte. No to teda, to neskoušejte, no, to máš pravdu. Tak a máme tady checkpoint, tada. Skvělý. Třeba já jsem i mezi, když takhle jako jdeme na těch saních, jak jezdíte, ježišmarja, na těch, na... Dobře, ty jsi to dala poprvý. No já jsem počkal chvilku. Jak se to jmenuje, je to na Lipně třeba nebo i v Kutný Hoře, jak jezdíte taky, jak dáváte tou pákou dopředu a dozadu, nemám páru teďka, jak se to jmenuje. Dobrý. Něco podobného. No, má boby, no, prostě jo, to jsou. No. Tak to taky nemám ráda, když bych měla řídit, já radši jezdím vždycky s někým a nejradši vzadu. No jasně, bobová dráha, myslím, že se to jmenuje. Má... No, tam jsou děury. Jsou to, ale taky nepatrně, taky malý, takže tam mi to je taky nepříjemný, takže prostě já jsem radši zadek. Zajímavé, co to? Takový ty nevím. Hrbol je takový divný. Jako jo, jinak je strašně hezký slyšet za, jakoby v tom pozadí, ty rolničky, prostě ty rolničky k tomu patří. Ale boží. Ja.
Dneska si asi, až budu dělat oběd, tak si dokonce pustím i nějaký vánoční rolničky. To je divný. OK, jdeme to, rozjet to. Ale mám na to chuť. Ještě hop. A hop. Že by Venda dokázal... Teď jsem to zakřikla. Jo, ty neměla si to říkat. Vidíš? A když jsem to ještě neřekla. No, chtěla jsi ale. Skoro. Teďka jdu já. Jo, teď jdeš ty. Teď jsem na tebe zvědavý hlavně, jak proskočíš tím kruhem. Za prvý nedojedu moc daleko, řekla bych, že bych se zasekla. A ne, tak čekala jsem, že se to zasekne o tom. Já jsem teď očekával, že má ráno. Že mě lítnu, co? Ježišmarja. Dobrý, no. Tak znova, Maki, pojď. Dobrý, to hustý. Já fakt čumím, tyjo. Já taky. Tak, a teď jeď. Hop. Tak, je. To nebyla moje chyba, A koho? Dobře, tak byla to moje chyba, ale to jsem neviděla, jak mám byto, pečky, já je spawnu teda. Dobře, tak já pojedu zase tentokrát, jo. Proč to se mnou, nebo já jakože vepředu, tak nám to jde zatím jako asi jako nejlíp. No, s tím řízením prostě máš větší zkušenosti. Jo, jasně. Já teda nevím o tom, že bych někdy řídil saně. Tak teďka tady jo, prostě. Dobře. Tak jo, jedem. Jo, co? A to bylo co? Dobře. To neřekl, nevím, ale dobrý. Okej, okay, tohle bych třeba teda rádně nečekal, že tohle se mi někdy v životě teda podaří. Tak jo, hop. Okej, okay, zatím pohodě. Jako velice dobrý. Já doufám, že se dostaneme dál za první... No, tak teďka to budeš mít velice těžké. Jet pozadu. No, jestli to vůbec půjde. No fakt, ono to jde. Jako nějak by to mělo jít. To je divný. Tady prostě jdeme s Vendou, ne? Tak jedem. To bych třeba rádi nečekal, že teda by se mi to takhle jako někdy v životě povedlo teda, jo? Že pojedeme pozadu. Dneska máme videjko jenom samé poprvé u Vendy. To teda, ano. Je, pomalu, jo. Hele, furt se ale jedem, dobře. Ano, jo? Ano, ale velice pomalu, hele, už je tam a my jsme fakt týbe před checkpointem předtím. To si děláš srandu, no tak dobře, já to teda budu jenom držet, jo? Hop, dobrý, je. Ale co by se stalo, kdybych vyskočil a prostě to doběh? Asi můžem. Fakt. Jo? Jdu dál prostě. Jo, jsem tady. ty máš štěstí, že tady nebyla žádná díra zrovna. No to teda, hele, já dám teda jenom interakt. Co je? Neříkej mi, že to nejde teď. Počkej, tak ne. Na mě interakt. Počkej. No. Ne. My jsme s těma sáněma se nedojeli. Tak jinak. Já jdu pro ty saně. A nějak to prostě musíme vyřešit, jo? Zkusíme když tak otočit, že bychom do nich šťouchli, jo? To by... Kurňa. Oni ty saně už tam nejsou. No tak, jak teďka? Skip stage je za stovku, no to fakt dávat nebudu, pardon. Jsem v háji. Počkej, ale my se můžeme tady, jako v podstatě, ale to je jenom winner. Jsem v háji. Ne. Neme pěšky. Ne, to nemá cenu, to je v háji. A zpátky se nedostaneme do toho dalšího, tak musíme umřít, Vendo. Nebo pokud by lidi chtěli, tak bychom dělali další pokračování odsud. Seš? No dobře, tak jo. Lidi. Nějak se sem dostanem. Bohužel hold stejnek prostě chcípnem, jo. Jena už skočil, co typu. Jo, já už jsem skočil. Hold se asi spawneme. Ano, no, jsme tady, bohužel. Minulý, to nevadí. Ale mohli bychom to jako dokončit. Pokud se vám to samozřejmě bude líbit, hoďte tam like a samozřejmě musíte napsat, že jako to musíme dát. Protože Vendovi to velice jde a očividně se mu to i líbí a nemůžu mu to zapírat. Odpírat spíš. Ano. Ale to nevadí. Rozhodně budete mít v popisku videa na tuhletu hru, protože to je přesně vánoční hra, kde si Venda zatrsá a je to taková fajn jako atmosféra, bych i řekla. Ještě mi tady jako chybí trošku blikátka nebo tak, ty mám za sebou, ale to nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čau.